Chápeš? In the summertime. Give me your, give me your, give me your attention, baby. Jeď. Ten svinu má všude jebáky na ksichtu. Tak v reálu nebo... No, getku. No ty taky kámo. V reálu asi taky. Teď vypadám jak Shrek, co kecáš. Shrekáky. Tam to se tady close, to se tady víc close nejde, hochu, za to. Co tady dělá ten slinle, on se tady koupe. Ne, jdu někam. A what the fuck? Jsi asi trošku pojekoval, hochu. Getcam zase udělali, ty vole, to je tak zabugovaný. Co s tím je? Snad plus jedna, vole, prostě. Kde seš zás? Kde seš, kam? Jak se vymočit sraní erekcí, výpad. Už to nahrál, čekám ten... Co děláš? We need nová motorka. Jo. Se šrotujeme. A je toho týpka ze šrotu, kam. Mám tři hvězdičky. Tak jsi debil. Jsi úplná kunda. Tak ale víš, jaký mám lagy, ty vole, to není možný prostě. Ujedem fizlům, kámo. Tak já ujedu fizlům a ty si nech zabít fizlama, protože máš pomalou káru. Ne. Dělej proraz to a jeď. Jo. Jak tam vlezu. Vole, co do mě mlátíš? No, můžete řídit někdo, na to seru. Do vrecka bych si hodil. Ale já, Kivíku, vole, ty si dáš motorku, vole, vejdem se na to dva. Já nevím. Teď přichází na řadu, co si ho závistivá chvilka. Tak počkej, na motorku se vejdete dva, a co já zase, idiot? No, počkej. Tak si vem toho Optimuse Prima, vole. Ty vole, za spink, ty vole. Nech toho, vole. To jsou ty kreténe posranej. Co je? Máš na něj něco? To je debil. Jo, vole. Už tě fakt píčo, ten co si, vole, to není možný. Ještě no, nevím. Kdyby jdete vy na serete nejdřív. Protože musím do prokuru, mu do Merivedru, protože smí sejmul, vole, to je všechno. Proto mě Kivík vedete na motorce. Na mozoli. No, na protože vole to jezdí jak mozol, vzhledem k tomu, že to má urvaný kolo, vole, díky tobě. Mě. No tak kdo asi střílel, vole, do ty motorky? Kdo no, asi? No ještě mě přejeď, že? No ty jsi špíča. Delicious. Thank you, Slop Dog.